Kuka Chikamula. To si fakt si to vymyslel, tam si ty vole. Pár, ja potom si uveru, prosím, ja si to nemôžem. Ty krávo, co si bolo za sprej do píči? Je to vám na hlavu. Já jsem z toho až červený, ego up. Ale teďka, jestli spadnu z výšky svého ega, tak z ní bude velká pizza. Viděla jsem ho hrať si moc to včera, keď jsem šla počulovat. No. Leží, já se do toho nerozumím, že... To nevadí, to znamená... Já ti to řeknu jednoduše, to co uvidíš u mě, jak to hraju, tak to hraju nejlíp jak můžu vůbec, jak se hraje. Ego up. To byla vina healera. Oh, wait, já jsem healer. Jsi ten wolfíček? Nevím, jaký wolfíček. On je zase nějaký nejwolfíček. Jsem jediný a nejlepší, originální. Ego up. Byl kuřa? Pravda. Tohle bych řekl, že byl asi nějaký aimbot nebo něco takového. Tady není koko. Dostal hit. Píšu Dendrum. No ale cože, to se neděje, to se mi stalo, čet. Ne! Fuuu. Tomu skočím na střechu. Přežiju to? Neskočím na střechu, nepřežiju to ani píču. To co ty vole. Přeješ mě zachránit? No a jak? Mám skočit na střechu, ale nechci zabít. Bobby. Jdu. Vydám. One more B. One shot maybe. Down. Jsem byste nepřekonal, to je dobrý chat. Dělej. Ty vole. To nebyl hit? Dobře, nebyl to hit. Can I do something? I don't know. One more connector.